No moc šancí, že to dobrzdí, se mu teda nedával. Nicméně můžu být rád, že jel za mnou a ne přede mnou. Vždycky hlavně trafika. Zároveň to táta květě napsat. Musím se někdy podívat. Mě podle mě vůbec neví, on má sluchátka. Myslím, že je to holka první. Hrozně tě nepřijednal. Jakože bys poděkoval. No to okolaře si Mech na pití ty vade, že? No, dávej pozor. No není zas tak jako... Ale trošku je. Ano, ano. Před se nechat, ne zrychlí. Proč mi máváš? Já nechci, abys mi mával, já chci, abys jel. Nemávej mi, jeď. Mm-hmm.